Ahojte, u dnešního videa. Dnešní video je vlog ze závodu z Plzně od asociace. Momentálně právě jakože máme tak jako prostě tak myslím, že 20 minut, než začne první disciplína a právě se tady rozcvičujeme. Jsem tady s holkama. Dokonce jako trénujeme prostě tu drezuru a jako prostě normálně chody a potom asi půjdeme jakože tamhle na opracoviště, kde se jakoby dělají prostě že skoky především. A vlastně tady jakoby jsme prostě na takovém placu, kvůli tomu, že tady to je dobrý, protože jsou tady jakoby takový jako zrcadla, prostě oni to je prostě skleněný nějaký dveře, takže to je jako super, že se jde jakoby dobře vidět. No a jako jsou to vlastně kvalifikační závody na mistrák, vlastně jakoby on ten mistrák bude příští rok, ale už se jedou jakoby tenhle ten rok. Takhle to tady vypadá, vlastně on je tady nově cross country, který nejedu, ale jakoby že až pojedu znova, tak ho pojedu, protože vypadá fakt hustě, že tady máte fakt jako solidní skoky. Tamhle to je vlastně obdélník na drezuru a parkour, což mi celkem překvapilo, protože jako parkour a drezura jako ve stejném obdélníku je trochu šílený. Proto jsou tam jako tahle ta zatáčka, vidíte to, to bude se muset takhle obět. Což nevím, jako naštěstí já jedu parkour vlastně jenom na styl Open 60. Potom jedu drezuru, freestyle na hudbu a potom vlastně pojedu ještě v mý kategorii drezuru. Takže to je také v pohodě, ale jako na rychlost to nevím, jestli bych ujela jako. A tamhle je opracoviště, kam asi půjdeme. Takže já se tady ozývám znova. Právě teď jako mám ještě hodně času, než vůbec prostě budu startovat, protože já jedu jako drezury a prostě jeden parkour, že jo, takže prostě než se to všechno odjede, tak to chvíli trvá. Teďkon jsem si trénovala teda ty drezury, protože jako abych to prostě měla natrénovaný a abych potom prostě nemusela trénovat, kdy bude tady prostě že hrozně plno. A v té drezuře prostě v mém věku tak jedu jenom s jednou holkou, takže to je dobrý, že se jako umístím, že to nemusím prostě jako, kdybych to pokazila, tak to. A potom jedu freestyle, kde prostě, že jo, tam nemusím úplně řešit jako prostě, že úlohu, že prostě to je jakoby moje vymyšlená. A hlavně jsem si udělala písničku, do které to vychází prostě, i kdybych to udělala prostě trošku jinak. Takže to je jako v pohodě a vlastně jediný, co jako prostě chci jako zajet dobře fakt, tak je ten parkour prostě, hlavně abych tam udělala dobře přeskoky, abych to neschodila. Já se ten parkour ještě natrénuju a vlastně ten parkour pojedu před drezurou, takže tak no. Právě teď tady tak jako čekáme. Ty že jo, jedeš taky drezuru. A no, takže fakt jo, hustý. No, takže teď konce jako nemáme co dělat, takže tady koukáme takhle prostě na to, co se jede a já čekám na ten můj parkour open styl, takže jako. Jo, já taky tady jdu všechny a víš co, já jsem si dala rychlostí 110. 110? Že prostě já vám asi natočím, až něco pojedu, protože teď konce jako prostě tady čekám, no. Tak jeď. Stačí? Oh, bože. Wow, a jak to dáš dolů? Ježišmarja, já se tady fakt zabijete. Jo, já se to dám do vlogu. Až se nesmí to plát. Ano. Právě teď koukáme na skoky mohutnosti, nevím jaká kategorie, ale je to hustý. Chceš pozdravit do vlogu? Hello. No a jako já ještě budu muset čekat, kvůli tomu, že prostě tady se ještě jede týmový skákání, kde jich je 21, což jako trvá jo dlouho a já mám až předposlední ten parkour styl, takže jako to ještě bude na dlouho. Dáně tady prostě, že chodí pod nějaký florbalisti se na nás koukat a je to fakt hrozný, protože reálně jako tady chodí furt prostě, takže to je fakt krása. Tak tady do vlogu. Momentální nálada. Právě se teď
právě jsem teď zřešila, že moji freestyleku na hudbu, kvůli tomu, že... Nemůžu se smát, to bylo prostě smutný. Hej, mě se to stane bez tak už 60. No a... Jo, může. No, prostě, že... Že jako jsem tady řešila prostě na hudbu, aby to, aby to vycházelo a konečně prostě jsem se rozhodla jako písničku a vychází to dobře, takže jsem úplně happy. Takže jej! Mě to baví! Teď prostě tady v Florbalu jako jezdí na opracovišti, takže jako co to je prostě tady? To jako chci vám ukázat. Ještě vodkepy, ne? Koně. Tak. To se nezaslouží ten kůň. Co to je? Teďko si tady vyhnal prostě ten jeden porod sem. Takže super. Přísno. Ne. Šla už střípal v pohodě. Hej, právě teď se už předává tenhle ten, protože Eva se tady právě teď úplně rozmázla, protože úplně spadla. Kvůli tomu, že tady jako vycházel jenom jeden a je to tady jako stovka a plus oxe, takže to jako naši si to předělávají. Jo. A my jsme tady u všeho. Tak, no, tak jsi kamarádky. No, nevychází. A jsem ráda, že to aspoň trochu předělávají, protože reálně to by tady všichni se úplně umřeli. Prostě vyražte děti. Jo, jo. Chcelo ti to nějaký vykřičník nahoře? Jo, že málo procent. Takže momentálně tady čekáme na drezuru, už samozřejmě prostě jsem si vybrala, jakoby, vybrala jsem si sice tři jako tady prostě disciplíny, ale fotografka asi už šla doma. Já se jim vůbec nedělám. Hej, ale jako já chci fotky z drezury. Protože je venku světlo. A hej, jako já jsem vůbec tady žiju. Ne, asi. Jo, ale dojď se podívej. Chle. No. Když se na druhou stranu připadá ještě, že je půlnoc. No ne, asi. No, já to potřebuju dožít, takže jsem jela vlastně teď konc ještě, že jsem dojela Style 60 a dojela jsem to na druhý místo, což jsem jako vůbec nečekala, jakože vůbec, ale mám druhý místo, takže jsem ráda. A teď konc pojedu ty dvě drezury, takže přejte mi štěstí, protože... No, to je prostě drezura. Ale jako, jak mám dožat? No a právě teď tady, právě teď jsme tady vlastně v obdélníku Western Trail. Lovišti. Jo. Já tě budu opravovat. Lovišti, nějaký tady Western, já nevím, co to je. A tak no, čekáme tady na dresku, no. A mám asi 6%, takže snad se dostanu nějak domů. No a tak no, tak já se vám ozvu, až to pojedu.
já to prosím, další kategorie, která se mi přijde za to je kategorie 2007-2008 a tam je Netflix, Martina Beranová a Lucie Šera. Právě teď mám 3%, čekáme tady na vyhlašování a ano, je právě teď asi 7 hodin, takže ne 8, ne, já nevím už, jako to je hrozný. Tamhle ve třetině. Tak, na 6. místě se umístila Teatumová. Takže já už se vám takhle ozývám vlastně z domova, už je několik dní po závodu, ale já to natáčím až teď konc a vlastně tady vám ukážu, co jsem vyhrála. Vyhrála jsem vlastně takhle 3 kokardy a 1 medaili, vlastně tuhletu bílou za 2. místo za styl a s tohletou společně prostě tady medailí stříbrnou, potom jsem vyhrála 1. místo za vlastně tu drezuru v týmí kategorii a potom 6. místo za freestyle drezuru. A vlastně dám vám tady klasicky feedback a ještě vám tady ukážu, co jsem dostala, protože někteří z vás mi dali dárečky, takže to vám tady chci ještě ukázat. Se bohužel nepamatuju jméno, ale vím, že jsem od jedné holčiny vlastně dostala takovýhle přívěšek, za což jí fakt moc děkuju, protože je fakt mega hezký. Potom jsem dostala takovejhle jakože nákrčák, takový jako z gumiček. A potom jsem dostala ještě od vlastně koho to Chris nebo s lintákama a s bubonama, za což fakt moc děkuju a děkuju prostě úplně všem těm, který mě tam poznali a třeba se s mnou bavili. Fakt jako to bylo moc super, prostě všechny ty lidi tam jako prostě s kterýma jsem se tam poznala, tak prostě jako byli fakt hrozně moc milí a prostě jako myslím si, že bych fakt ty závody bez nich nezvládala, protože jako prostě ty lidi na těch závodech, jako to je fakt úplně taková hrozně dobrá komunita, takže všem moc děkuju za to, že prostě jste se tam se mnou třeba bavili nebo takhle, protože fakt si toho moc vážím. A my se teda můžeme vrhnout na feedback.
že se vám takhle ozývám už jako z večera víc, a protože prostě ten feedback jsem nestihla natočit někdy za dne, ale snad vás úplně tady nepodradí to světlo, protože je to tady trošku šílený s tím světlem, ale snad mi to promenete. No, takže já asi prostě začnu plusama, tak jako obvykle, jak dělám, tak prostě mě se líbilo prostě celkově jakože asociace prostě, myslím si, že to má jakože zorganizovaný, prostě, že jak je to prostě větší závody, tak je to takový jako prostě ty stránky a takhle, že to je prostě takový jako dobrý, ale ještě se dostaneme k té jedné věci, která mě přišla, že pořadatelsky to nějak nezvládli, ale nejdřív dám teda ty plusy, a taky se mi rozhodně líbí, že hodnotí prostě fakt, že prostě když vás tam jede hodně, no tak jako hodně lidí i jakože je dekorovaný, což já si myslím, že je jako spravedlivý, protože prostě v těch hodně početných jako skupinách, tak prostě hodnotit třeba jenom do 5. místa mě přijde fakt jako šílený. Takže tak, no a jako já to asi nebudu nějak zdržovat a prostě rovnou půjdu na věc, a to, že prostě mě přišlo, že úplně nezvládli to jako časově, že prostě já jsem tam přijela někdy jako v 8 prostě a jako končilo to někdy v 7, prostě fakt jako fakt šílený. Takže jako vím, že prostě normálně to tak jakoby není, ale prostě mně přišlo, že tam měli jako hrozně moc disciplín, který prostě jako jsou takový zbytečný, jako já nechci s nikou jako urazit třeba prostě ten western, ale jako prostě mě přišel ten western, jako tam ta nějaký western riding, prostě takový jako hrozně zbytečný, když tam je jakože prostě už jako, že prostě mě to přišlo hrozně podobný jako tam ty jako předešlý prostě westernový disciplíny, takže prostě potom se to ještě zdržuje a prostě je tam fakt jako hrozně moc parkourů, což jako jo, je to super, ale prostě když to jakoby potom nestíháte, tak prostě to je, že jo, blbý, protože jako já jsem mohla přejet mnohem později, prostě já jsem tam čekala jako vlastně jenom na drezuru a parkour na styl, který byl úplně na konci, ale já jsem prostě nevěděla, že to je až na konci, takže jsem tam přejela prostě už jako brzo a jako prostě potom jsem tam čekala. A hlavně jakoby ono by bylo v pohodě, kdyby prostě to jako fakt jako prostě měli, jako prostě, že počítali s tím, ale že jo, oni s tím nepočítali, taky to bylo prostě na ně dlouhý a jako já se jim vůbec nedivím, prostě oni tam jsou jako fakt od rána a jako takhle prostě celý den jako musí hodnotit furt, ale prostě když to jako prostě nezvládají, tak jak by s tím měli něco dělat, protože prostě třeba to hodnocení těch drezur mně přišlo jako hrozně narychlo a prostě to potom jako, když na to není takhle čas, tak není spravedlivý, protože prostě u té drezury to je prostě, že musíte fakt hodnotit úplně každý krok, který tam prostě ten člověk udělá, a je to prostě náročný a nemůžete to prostě mít za jako chviličku hned hotový. A ještě u té drezury prostě já jsem to nějak vůbec nepochopila, jakože že ona tam byla prostě, že ta jedna jakože prostě jestkyně, prostě nějaká z Německa, tak jako ona jako jí hodnotila její mamka, nebo prostě nevím, co se tam stalo. Nevím přesně, jestli jí hodnotila jako vyloženě její mamka, ale prostě potom to tam jako hodnotila prostě její mamka, což mi přišlo úplně divný, protože že ona vyhrála, takže jako z jaký části to je, jakoby, já totiž ještě oni nevěděli na tu prostě drezuru skorší, takže se nemůžu úplně přesně kouknout, jak to bylo, ale prostě přišlo mi to divný, protože prostě jako by tam neměl v těch jako rozhodčích být někdo, kdo je jako nějaký příbuzný nebo prostě nemá nějaký spojitosti s tím jako jezdcem, protože to potom, že jo, není vůbec spravedlivý. A já nechci říkat, že ona měla nějakou špatnou drezuru nebo něco takového, ale jako prostě přijde mi to trochu divný, no. Takže jako pokud máte k tomu nějaké vysvětlení někdo, tak prosím mi to napište nějak do komentářů, jako já taky nevím všechno, ale prostě nevím, s tím úplně jako nesouhlasím. Další věc, to
která je taková jako prostě takový detail, ale jako stejně jsem to taky chtěla zmínit, že změnili vlastně ty jako kokardy. Nechci za to nějak prostě úplně tady hejtovat nebo něco takového, ale prostě jako to, to je prostě vidět, že jako tady prostě ten fond přesahuje do toho jako nahoře, tady prostě ta čárka jako je prostě tak jako trochu divně, tohle to prostě jim, že jo, tady nevyšlo. No jako, nechci prostě fakt nějak hejtovat, ale prostě možná by to mohli trošku předělat, protože jako, když už to budete mít vystavený, tak prostě chcete, aby to bylo hezký. A jako osobně se mi teda líbí víc ty předešlý, tohle to je Černošic, prostě, že tam to první kolo a tohle to je jakoby tohle kolo. Jako jo, je to furt hezká kokarda, ale prostě přijmuji to trošku jako, že možná by to mohlo ještě trošku vylepšit a plus ještě jako v těch Černošicích, což byl vlastně prostě tamto na minulý kolo prostě, že těch závodů jsme vlastně dostávali i nějaký jako bonbony a prostě jo, sice jsme dostali prostě nějaký časovice, který jsme vůbec nevyužili, ale jakoby, nevím, přišlo mi to takový, že jako jste dostali i třeba ten poukaz, prostě něco, co jste něco, co prostě můžete reálně využít a prostě tady jako jsme dostali jako jenom kokardu, když při těch větších počtech, tak jsme dostali, že jako medaily a prostě jako nic k tomu a jakoby já nechci prostě tady fakt jako nějak prostě za tohleto, ale prostě když už jako za to platíte tolik peněz, tak jako byste chtěli něco jako víc a nevím prostě, když měli u těch Černošic prostě minulej ten jako ročník, tak měli prostě tyhle věci, tak nevím, proč tenhle ten nemají. Plus ještě tady vám dám fotku poháru, prostě taky nevím, proč jako je zhoršili, nebo nechci úplně říkat zhoršili, ale prostě sami vidíte, že prostě tam ten pohár prostě jako z minulého roku byl mnohem lepší než jako teďkon, který je prostě úplně takový normální a nevím, proč to zhoršili, protože jakoby si řeknete, že jo, že prostě jakoby další ročník, který má být lepší. No a ještě než uzavřu video, tak vám tady jenom chci říct, jak to teďkonc bude, protože já vlastně jakoby teďkonc mě čeká prostě hodně školy, protože prostě půjdu na střední a budu muset dělat prostě přijímačky a tyhle věci. Takže vám tady chci říct nějak, jako, jak to bude s YouTubem, protože nebudu mít na to úplně tolik času, ale zároveň nechci, aby ten YouTube prostě takhle zanikl, protože si fakt jako neskutečně vážím jako vaší přízně, nebo jak to říct, že prostě fakt jako mi furt píšete a takhle a prostě už mám skoro 4000 odběratelů, což je fakt neskutečný a jako určitě bych chtěla natočit nějaký speciál, ale jako by nevím úplně přesně, co byste chtěli jako za speciál, protože chci, aby to bylo nějaký jako speciální video, ale zároveň jako, abyste prostě, aby vás to nějak bavilo, takže určitě jako, jestli máte nějaký nápady, tak mi to napište do komentářů jako a prostě já z toho něco vyberu a natočím to. Ale jako já si to teda teďkonc jako rozložím tak, že bych vlastně vydávala video za 14 dní v sobotu, že bych prostě vydala video, jeden týden bych to prostě natočila a druhý týden bych to prostě sestříhala a v sobotu bych to vydala. Takže prostě já teďkonc vydám video a prostě za 14 dní v sobotu by mělo vyjít další video. A vlastně udělám to takhle, protože každý týden si nemůžu dovolit natáčet, takže prostě chci aspoň natáčet jako každých 14 dní, aby prostě tady byla nějaká aktivita, ale zároveň prostě nemůžu prostě natáčet takhle často, no. Co se týče šití koní, tak vlastně od toho si dám taky trochu pauzu. Budou jako podzimní koně, to jako budou, ale prostě budu se víc soustředit na ty vánoční koně, protože o to vás nechci připravit, protože hodně lidí se fakt píše o ty vánoční koně, takže prostě ty chci udělat, ale jakože bude jako teďkonc prostě mám tady udělaný 3 koně. Jeden bude prostě asi podzimní a ty ostatní budou jako vánoční a ještě jako udělám další prostě právě na ty Vánoce, no. Takže se jako můžete na to těšit
A já teda jdu už uzavřít tenhle ten vlog, protože už je to celkem dlouhý. Doufám, že jste si ho užili. Určitě nezapomeňte na like, komentář a odběr. A uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!